Jak to vypadá před úmrtím? Závěr života je pro příbuzné a přátele umírajícího člověka dobou krize, strachu a nejistoty, ale obvykle je časem velmi důležitým. Pokud se v takovéto situaci nacházíte, tíží vás řada otázek, co se děje při umírání. Jak poznám, že smrt přichází? Mohu se na poslední chvíle svého blízkého nějak připravit? V následujících minutách shrnujeme několik základních informací o umírání a uvádíme také řadu praktických rad, jak takovou situaci u svého příbuzného zvládnout. Umírající člověk postupně stále více slábne a čím dál víc spí. Někdy jej lze ze spánku jen obtížně vzbudit. Může se stát, že je umírající výrazně neklidný, že sebou na lůžku trhá, dělá necílené pohyby rukama nebo nohama, snaží se odejít nebo bez viditelného důvodu škube prsty. To jsou také znamení, že ztrácí spojení s tímto pozemským světem. Když sedíme klidně na jeho posteli a dáváme mu tím najevo, že není sám, může se uklidnit. Neklid lze léčit i pomocí léků. Nezapomeňme však na snahu umírajícímu porozumět. Lidská blízkost je pro umírajícího velmi důležitá. Komunikace může být v těchto chvílích obtížná. Nepohodu či bolest poznáte nejlépe podle výrazu obličeje. Když se nemocný mračí a grimasuje, pravděpodobně pociťuje fyzický diskomfort. Léky na bolest umožňují úlevu od bolesti. Je potřeba překonat strach z morfínu a dalších opiátů, který je velmi rozšířen. Nezapomeňme, že umírajícímu člověku zbývá už jen velmi krátký čas a zaslouží si jej prožít v klidu a bez bolesti, která by jej vyčerpávala. Často se mění dech umírajícího. Může být rychlejší, velmi povrchní nebo mnohem pomalejší, s delšími přestávkami mezi nádechy. Někdy se zdá, že je to nádech poslední. Při výdeších je někdy možné slyšet vzdychnutí. V hrdle dochází k shromažďování sekretů z dýchacích cest, které nemocný již nemůže polknout nebo vykašlat. V důsledku toho může být slyšet chrčivý nebo kloktavý zvuk, doprovázející dýchání umírajícího. Pečující obvykle vnímají chrčení jako velmi nepříjemný zvuk, protože budí dojem, že se nemocný dusí. Je důležité vědět, že umírajícímu člověku chrčivé dýchání nepůsobí obtíže a že chrčení zpravidla zúzkostňuje pečující, nikoli samotného pacienta. Pokud nemocný budí dojem, že trpí, lze použít příslušné léky předepsané lékařem. Nemocného lze otočit na bok. Vždy je potřeba dávat pozor, aby hlava nebyla v záklonu. Částečně také pomáhá pravidelné větrání a vlhčení vzduchu v místnosti. Příznaky blížící se smrti jsou obvykle patrné také z fyzických změn. Typ a rozsah fyzických změn se může u jednotlivých pacientů lišit. Nemocnému slábne puls, má chladnější ruce a nohy, nebo se naopak může objevit horečka. Ústa bývají často otevřená, mění se dech, oči často zůstávají otevřené nebo pootevřené. Zornice reagují stále méně na působení světla. Umírající se stává nezúčastněným a nereaguje na své okolí. Sluch je poslední smysl, který mizí. Mluvme proto v přítomnosti umírajícího člověka tak, jako kdyby byl při vědomí. I v posledních chvílích může nemocný své blízké slyšet a rozumět jim. Jeden den nebo několik málo dní před smrtí vzniká někdy v umírajícím člověku poslední vzepětí všech sil. Přestože skoro stále spal a nekomunikoval, je náhle zcela bdělý, při jasném vědomí, zapojuje se do života, má chuť na konkrétní jídla, snaží se posadit nebo postavit. Tento čas je vhodné využít ke splnění jeho přání, k osobnímu popovídání, k důstojnému rozloučení. Je dost možné, že právě tyto chvíle nám pak později v životě budou světlem, které nám pomůže zaplašit osamění a smutek.